Hola, hola, já jsem Vexena, já vás vítám u tohohle videa. Z čeho? Hlavní věc, co bych musel podotknout, je, že to je speciál za 50 lomeno 60 odběratelů. Díky moc, teď si k vám vylou takový menší srdíčko, díky všem. Nebudu říkat, že bych to nečekal, ale díky všem. A tejto bude reakce, ale ne na Reddit. Ale věc, kterou hodně lidí neví, tak je toto. A ano, dá se to s mým obličejem srovnávat, dá asi jo, ale je to můj starý kanál a dneska si uděláme na něj reakci. Takže já to vykecávat a pojďme na video. Tak čím bychom mohli začít? Co tady jakoby mě nejvíc přitáhne na video, kde máš největší clickbait ve Xíku? Mám nutkání se podívat na tady to, ale tam je Despacito, takže doufám, že to stihnu a nechytím ho tam. Okej. Jestli tam slyšíte rozdíl, jestli se nezměnil můj hlas, tak já nevím. Kámo, 14. vteřina, mě už káma, už to chce vypnout. Kámo, táta úplně mě podporuje nejvíc a proto jede přes nejhorší cestu, abych tam skákal. Kámo, počkej, jsi na YouTube, kámo, hej, ty nohy dole. Navíc tátovo auto, budeš to mít sám, chlapče. Za 100 let. Ty křivý zuby, jo! Teď tam není to železo, který je teď. Ale, za 100 let. A tady ten humor, jsem se tomu fakt smál. Mohli bychom dát třeba 3 lajky. 17 lajků, 19 lajků. Pro na tomhle videu taky byste mohli dát like. A odběr, nebráním vám. Ale zároveň je to povinný. Bylo to fakt super a... Víš, co bylo super, kdybyste tady ty videa nikdy netočil? To bylo nejvíc super. Ale pak bych neměl content na 60 odběratelový speciál, takže díky chlapče, hodnej, konišiva. Ten profi edit, uvidíme se za chvilku. Vypni to, jo, dobré. A tady ten edit je taky dobrý, ten přechod. Hej, díky kámo, ty to popisuješ, že jsme jinde v Pardubicích, podívejte se sami. Jsme v Pardubicích, ale vypadá to, jak když jsme prostě na random ulici. No vlastně pro vás to byla sekunda, pro mě to byly 2 hodiny v autě. Byla to hodina, chlapče. A ten tvůj ksicht bych tě vykuchal, kdybych tě takhle viděl. Já se nedivím, že by to táta nezatrh, jakože mu to bylo jedno, ale pane bože. Gripen ještě uvidíme, protože už zrovna vítali. Víš, teď mě nabal takový joke, který jako je úplně nejvíc trapnej. My nevidíme Gripeny, ale vidíme jedno velkýho kripla. A tady je. Takový rebel. Nový tričko? Rebel, vole. Oh, jaký jsem pána z takhle. Typuju a rebeluju. Typuju a rebeluju. Nemohl si říct, že prostě chodím si kam chceš? Ta slovní zásoba se nějak za ty... Kolik? To budou to 3 roky? Jo, já jsem to typnul. Za ty 3 roky nějak nezměnila, ale jako... Myslím, že bych se vyjádřil už líp. A pojď, zoomí to na tom Huawei, který v té době natáčel na 24 FPS a 720p. Good job. Vole, to zaostřilo. Ne. Asi na sekundu, ale zaostřilo. A tady je ta část, kde když se podíváme, tady jsou někde takhle jakože fotky, že jo, fotečky, to vás nebude zajímat. A tady ten zbytek je ta hudba. Ale ve Xíku jako dobrý fame, doslova si pře... Ty views? Já řeknu, že to je shit a kámo, to je fakt fame, kámo, to díky tomu despasí tu asi, nebo já nevím. Tady to by mohlo být, ale co tady budeš mít problém. Ale asi ne, nebude. Těpe, rozdajte vexin a jdím další vrát ze hry Brosas. To je ještě horší, když tady to video je, jo, novější, tady je starší vlastně, tady to je kdy? Tady to je 6 dní předtím. A s ním jak ještě, a ten fame, kde se, a ko, jak jsem to mohl vědět? Halo? No, halo, halo. Já v té době už věděl a uměl pracovat s YouTube studiem, na mobilu, to chce potleskat se jako. Tady tady se mnou. Miss again, čau, to moje video. Ale počkej, ta hra má 60 FPS, to cením. A my jsme to dělali tak, že já natáčel a pak začal natáčet on. Jeho video nevyšlo, ale moje jo. A that is Tongs! Hu! Budeme hrát Bravel Ball. Ale má to. Spíš Bravel Stars. Tak Bravel Stars a Bravel Ball. To je diskuze. Hochu, ach jo, já nemůžu, já umírám. Ready for another? Jo.
ready for another? Několik gólů. Oni nám dej hned góla. Já jsem nějak se nezměnil v tom skillu v PV... No, tady to není PP, jakoby jo, v PvP hrách, kde se jako bojuje nějak takhle. Zabijte tu rosu někdo! Já se snažím. Počkej. Mně se líbí, že jsem kritický, ale umřel jsem jako první. Wej! Počkej, půjde to slyšet, já to zkusím zesílit. OK, tam skáčete na něčem, ale... Tak si jdem zahrát, ty. Bude to něco záživnějšího, třeba do hry se už dostat. Jo, tady jsem si vzpomněl, jinak, teď jsem to skipnul, nevím, jak to ještě upravím, ale spojil jsem se na to díky tomu, co jsem řekl tři slova. A tady jsme byli, chodili do nějaký kavárny, kvůli Wi-Fi, na odpoledku. A byl tam vlastně i Vary, který mu jsem jednou otevřel bedničku a padl mu Karl. No tak tebe už vůbec ne. Jako mladý já už docela uměl disovat. Až na to, že neví, že za 3 roky disovali, disou všichni jeho. No, tak youtuberi, my máme vždycky volno. A on se tady radoval, že je víkend. Hochu, jestli jsi tady to myslel, že jsi youtuber, tak tě dovolím ukázat ti. A jsem nejvíc šťastný hoch za 61 odběrat. A lidi, samozřejmě nezapomeňte dát odběr. Už asi po několikátý nezapomeň dát odběr. Já tě vidím, Ondro. A Karolíno. Tady to video je mega nudný. Upřímně během 20 vteřin už bych ho vypnul, ale mluvím o tady třeba o mém spolužákovi. Doteďka. A to video je na kanále s ním ještě, ne na tady tom, prosím. No jasně? Takže čaute, já jsem Vexin. A vítám na kanále Vexin, co se dneska je tu se mnou velice cený host a to... Kámo, v té době 2000 pohárků, byl si úplně boh. Teď máš 20 tisíc a všichni, že... Ty vole, já mám 30, nube. Kámo, jak se ty časy nenápadně změnily? Ne tak 1000 pohárků. Tak musíte mít asi 1000 pohárků, jinak vás sem nikdo nepustí. Teď se připadám jako tady. Toužil jsem po pozornosti a náhodně takhle videích jsem se snažil být takový dotěrnej, aby mi kdo odpověděl, abych si jako... Myslel jsem, že to je jakože dobrý a je to špatný. Nedějte to. Rada do života. Ne. Že jo? To říkám, že jo? A tam jste si volali, no jo, já jsem zapomněl říct, jsme si volali. No jo, proto je tak špatný audio, že jo? Já přežil. Tebe zabil vlak. Tebe zabil vlak, haha, přijel ti vlak, haha, noob, oh my god, he's dying. Ne, to je to video divný, musíme najít nějaký úplně božský, který si úplně zabavíme. Na to se podívám, ale nevím, kolik vám tady jako kolik části tady toho videa budete mít, jako tady toho zrovna. Kámo, já jsem tak drty, kámo. Knihovna, slyším hovna. Oblíbená videa, 69 videa. Alex. Hochu, kdyby si přidal i no, tak máš dokonalou přezdívku, kterou ti teď každý žere. Jak to jenom přidej N-ko a to A-čko odebrej a kámo, v té době už jsem to jméno prostě měl v podvědomí, v paměti. Alexin. Takže oficiálně, dámy a pánové, máte tady živý důkaz, že jsem v roce 2019, 8.3. tady ten datum se někam zapište, vytvořil přezdívku Vexin. Před 3 lety jsem jí out of nowhere vymyslel a probíhalo to z nějak, jak to bylo. Avex? Ne. Jo, Avex a... Ne, Ave... Avex, Avexy, Vexy a Vexin. OMG, a je to úplně dokonalý, I love it. A jak to doplníš, pojď. A tady ta přezdívka, dámy a pánové, vydržela celé 3 roky. Tady bude pasáž. Au. Tady mám hosta, který je za kameru a bojí se ukázat na kameru a to je se mnou. Chtěj. A to je, takže to. Myslel jsem si, že to je vtipný? Ano. Myslel jsem si, že to bude mít hype? Ano. Splnilo to v podmínky? A... Teď ten bal jsem dostal k narozeninám, ten rok. Počkej, tak minulej, tak už jsem ho měl kolem jednoho roku, ale tady jdu krásně vidět. Dej pryč to. Kam jaký sexy kluk. Normálně to dám na Instagram tohle. Tak
tady netrefím. Až je další, řekni čau. Tak tohle jdu poslat tátovi, OMG. Doufám, že se vám tady to video líbilo, zazpomínat na můj starý kanál, na staré, špatné, populární časy. Je to speciál za 50-60 odběratelů. Díky všem, love you guys a čau.